kdyby mi řekl, že volil Babiše, tak bych se ho asi poslala do píči. Je to jedno. Ale často se ti stane, že ti řekne ne. Nikdy jsem zase. Ty jsem úplně jinde. Na co když tam úplně hezká? Nevím, proč se s ním baví. Tak takhle jsem ty nebavil, že jo. On je na borce nebo co mu je? Já jsem tady to podělala u Angela. My jsme se swipeli na Tinderu. A se mnou taky. Má hrozně velký péro, kámo. To vystřihni, kurva. To je hodně specificky. Ale jsme kamarádi, to je šťastná, že to je chlupadlo. Myslíte, že holka může mít kamaráda? Kluka? Ne. To není tím, že tady moc teplo, máš moc oblečení. Jo, no jo. Jo, to je pravda. Ty vole tady, tak to je věrec. To je vše umělec, vole. Tak takhle z holky nebaly už, jo? A jak se bojí? Oh, no tak pojď, to si poslechnu. Jak se bojí holky Natálie? Řekni nám to. Ne, já nevím. Jeden tip. Jestli to není vtip, tady jak jsme se dozvěděli od... No. Kde jeden tip, jo? Já nevím, no, jako jak zbalit holku. To je prostě... Já nevím, tak musí tam být ten vibe, když jako někoho potkáš a je fakt jako pěkný. A líbí se mu a... Když má fousy. Ne, blbá. Ne, jak mluvím obecně, tak prostě musí tam být ten vibe, prostě jo. Mezi těma dvouma. Takový ten vibe. Takže se to dá říct obecně, není to tak, že každý týpek je jiný najednou. Každá holka je jiná, na to se nedá radit. No. Ale prostě, no tak jako dva lidi si prostě musí sednout spolu. Já si myslím, že prostě ji nezbalíš jako jen tak, že když to v sobě nemáš, tak ji prostě podle mě nezbalíš jako jen. A kdo říká? Ale to je docela dobrý tip, no. Tak určitě jsi na to, jak díváš, tak vedle sebe máš okno. Když to nemáš, tak to nemáš. A určitě si myslím, že kdo říká, že nekouká na vzhled, tak strašně lže. Každý kouká na vzhled, každý. Je to. Vždyť proto je Tinder. Prostě tam jdeš a koukáš na vzhled. Já třeba nesouhlasím, já nekoukám tolik na vzhled. Jako, ty koukáš hodně, to by koukám. Na srdíčko koukáš. Já nebo spíš na to, fakt jako na to, jestli máš má velký, vtipnej, ne? Nebo... Vtipy? Ne vtip. Tak co chcete, holky? Jestli je vtipnej, tohle neznamená, že máš říkat vtipy. To prostě musím. Div, to nějak nesedí, taková hrovnice. Vtipy rovná se vtipnej. Víš, kolik to bylo úsilí, jsem ji musel prvně najít, stáhnout, to ještě byl takový ten starý shit Android, to neměl žádnou paměť, jsem kvůli tomu musel vymazat, já nevím, co překládat. Jsem se pak ztratil. Okay. No, takže musí být vtipný, ok. No, asi jo, nevím. Ne, ale když nějak zaujme, vole, tak to a ty koukáš na vzhledu, no, ne? Hodně, já koukám. Ano, a co je důležitý z toho vzhledu teda? Co odlišuje toho typu, kterého si vybereš, kterého si nevšimneš? Já třeba mám svůj vyloženě typ. Aha. Mám mě, aby byl vyšší. Samozřejmě nechci mít jako menšího. No proto seš na tý židli, že jo? Samozřejmě nechci. V podstatě jako moje další následující otázka byla, co může ten týpek udělat, aby... Aby toho vzhledu dosáhl, ale tak začala si výškou, no. Já nevím, já mám prostě vyloženě svůj typ. A to je takové jako no go. Pokud není dost vysoký, tak... Ne, jakože když je vyšší, anebo když je stejně jako já. Tak jakože to je v pohodě. A ty nevíš, že stejně jako ty, ne? Já jsem mu ukaždé oči. Tak jako, a ty bys si chodila s nižším borcem než ty? Než ty? Asi ne, no. Aha, a tady je ta otázka, takže ty nekoukáš na zlece před chvilkou, řekni. Ale na výšku, no. Tak to je vejška. A jsme doma. No tak já nevím, ale já nevím, zase na druhou stranu, kdyby prostě mě ten kluk jako tak přitahoval, že prostě bych se do něj zamilovala kvůli tomu, jaký je, tak by mi asi nevadilo, že je o trochu menší třeba. Jako, kdyby mi byl jako sem, tak to bych asi nezačala si s ním ani povídat, ale... No vidíš, takže je to spíš takovej... Jako já neříkám, že ten vzhled nehraje roli. Ale rozhodně určitě... minimálně to filtr, ne? Na ten začátek. No jasně, že, jo, jako jo. Že prostě přijde za tebou kluk nějaký, určitě. Já mám malý, já mám prostě jako... Jo, určitě to, určitě. Hračkářství jako, je tam. Určitě neříkám, že jako ten vzhled nehraje roli, ale není to tak, že bych prostě měla spíš ten opak, jako spíš jaký, no. No může dobře, být sebe hezčí, vejška. Ale jakmile prostě... Tam není to ostatní, tak... Nějaký takový tři nejdůležitější věci z toho vzhledu. My to máme, vejška, a co my ještě? To máme obě dvě jiný. My máme, ale my jdeme vždycky do klubu. Hele, my děláme výzkum, takže... A my jdeme vždycky do klubu a ono vždycky ví. Hele, tady ten, co ti bude líbit, ne? A jo, yes, a já tady přesně tam a ten bude si pro tebe, co? A my to máme rozdělený. Jdeme vždycky do klubu. Yeah. Co tam děláte? Ale tak to je docela dobrý zase, že? Pomůže čtete Bibli v klubu. Co se sednete, jestli máte každá proto se spolu baví. Jo, no. My máme každý jiný. Ty jsi ty nízký, ty jsi ty vysoký, dobře? Co? Ne, to není pravda. Ale pořád jsme se nedozvěděli, co dalšího, kromě té výšky. Pro mě? Yeah. Pro mě jsou třeba důležitý mousy. Se tak úplně zasnila, ty vole, u toho. Jo, no. Mousy.
Jako takový ty velký, nebo takový ty bitches, jako mamiky? Tak mýhle ne, fakt. Jak to? Bousy prostě. Tady jako jich míří. Ano. Pracuju na tom. A jaký jsou ty správy? Chudák Michal! Co, já jsem ještě ve školce, to no offense taken. Tak dobrý, tak já jsem se tam ty nefousatý, jo? Máš třeba nějakou fotku? Co tam mohli hodit? Jakože... Ne, tvýho ex, ale... Co máš jako na tapetě třeba, nebo tak, že spát a co se díváš? Ten tvůj tip. No, mám, no. No, ok. Komu tam dáš? Jsme ti to nabili, tak... Sašu! Sašu! To tam nedáte, ne? To ukáže jenom vám. Ne, tak právě bys tam nějak ukázal, že jo? Ne, tak tam dáme něco podobného. No já... Kdy tam Sašu? Ježíš Mariano, tak fajn, dám ho. To je Němec. Ale žádný dip, jo? To je dlouhá storka. No já nevím, já právě nevím, jestli mám jeho, jako, jestli máme normální fotku. Normální? Tam jako Libor. Kdo je Libor? Alright. Jo, jo. Jo, tak to vlastně. Ty nevídek. No. Co si bez neším? Že to má hlavu. Můj je už horko tady. To si lidi, se koukáš na tu fotku. Já úplně kde jsi šla na jího týpka, ne? No, co fér. Myslíš to nějaké, no. Tak aspoň, že to poslala s obličejem, no. Ne, ona to fotila. Já jsem to fotila. Já tak. Jste všem právě, že? Tam jsem dole. Tam jsem dole. Tam jsem dole. Tam dole. Bude jsem neviděl, ukáž to. On to taky neviděl. Já už jsem to viděl. No teď už jo, no. No. Ale to by se taky měla pořídit, Miki, tady ten antireflexní, tyjo. Jo, takhle máš hlavu. Jo, ono je to větší vše. Fotka, ale... Takže to nebyl takový harám, jak jsem si myslel. Dobrý. Jdem dál, to je druhá věc, Foxy. A třetí. Co ještě? Koukám na tu mamu vlasy. Aby, jakože... To nekoukám vlasy. Na blondiáky. Jsi hodně na ty chlupy, ale... Jsem kadeřnice, ty mane. Když má blondiáky. Dvě ze tří nejdůležitější věcí. No, asi jako... Jo, fakt jo. Tak ty černýho vikinga. Já to úplně obrátím. No, má. Je to, já koukám na to, na zuby spíš třeba. Jestli má jako hezký. A tak to jsou takový... Jestli jako má zuby. Jestli má zuby, a jestli má... Ne, tady ty tři věci jsou takový, to jakože je fakt ten první moment, jakože wow, takový to. Kamo, tam ten konec, se kterým si bábenku, tak byl nádherný a měl hnusný zuby. A kvůli tomu se ti nelíbil, takže ty zuby jsou ale ne, ale soudila jsem podle toho, jak vypadá neřík. No. A nevěděla jsem o těch zubů, že tam nebyly. 32? Ne, dorostly ti už osmičky, jestli ne, tak se nebavíme. Tak ale uznej, že jako kdyby měla holka hnusný zuby, tak jako taky asi úplně se s ní nebude štít posinkovat, ne? V žádném případě. No, dobrý. Mm-hmm. A holka se na mě nemůže ani podívat. Jaj. To tak neřešíme, víš, tam zlat. Nejsme tak povrchní. Ježiš, hlavně, když má zuby, to je a hlavně, když má dobrý srdíčko. Kam vy tak hrozně žijete. Podle mě kluci řeší hlavně vzhled. Jako. Teď úplně z nás uděláte úplně ty největší svině. Teď úplně ty miláčci. Ty krásně miluju. Chápu, když je tam nějaký takový no-go, prostě nemá zuby, tak toho asi vyautuje. Ale vůbec to nežije. Čau, já jsem David. David. Jste běž pryč. A je zajímavý, že jste neřekli ani jedna, jako jaký má styl, jaký fit, třeba. No to mě nevá, to mě nevá. Tak je jedno, tak mě nejde o to, jestli, jak moc je. To mě je taky jedno. Ten viking na fotce nejeparol, že? Jakože asi když bude jako nějak morbidně obezní, tak to asi ne, jo. Co zajímavé. Ale jako, že tě je jedno, jestli má sixpack nebo trochu bříško, to je úplně. To mi nevadí. Mně se spíš líbí ten opak, jako. Jakože se ti líbí jako bříško, jo? No, jo. Mně se dokonce nebo... líbí. No, ne, kdyby jako ne bříško, ale... Kdybys měl úplně dva stejný borce a jeden měl trošku bříško, jenom trošku. A ten druhý sixpack. Tak beru trošku bříško. Proč? Protože, já nevím, mně se to líbí, je to takový ňuňavý. Jako fakt. Jo, je to takový mazlivý prostě, já nevím. No, tohle je ten brainwashing společnosti. To bys jinak nemohla říct. Taky bys si brala bříško. Taky. Když nechci. Musíme to zavřít, ten podcast. Se rozvídáme něco, co nechceme dělat. Na tom sixpacku se strašně blbě leží. Na tom ostruváš sír. Jo, no. Nemáš ráda sír? Co je moc, to je moc. No vidíš, to je sixpack. Tak tohle, jako tohle upřímně, jako fakt nedokážu pochopit.
Protože ono to taky o tom člověku jako něco říká, že jo? Protože teďka se bavíme o vzhledu, to je taková ta, takový ten filtr na začátek. Mm-hmm. Ale pak tam máš, že jo, další věci, které dost možná budou důležitější. Mm-hmm. A už když se na toho člověka podíváš, tak to často říká něco jeho charakteru. Třeba když se podíváš na mě, jak si řekneš, no tak tomu bych frazil. Páru, když jsme na toho, tak se takovou kradu. Vypadám jako takový člověk, že si řekne, a tak. Ty kdyby jsi šel po ulici, já si ti ani všimnu. Já jo. To je hezký. Ne, já vyloženě já ne. A to nebylo, to nebylo, co jsem se ptal, to je jako hezký. To bylo jako hezký. Já mě se líbí, jak jsem sdílný. Jako to bylo hezký, hezký, že jsi ze mě chtěla kopnout, to beru. Jo. Ale jestli jako vypadám, jako že tě prostě na první pohled prostě naštu. Ještě, že ne. Absolutně ne. Dobrý. To funguje asi na někoho. Ale. U někoho to tak funguje. Hej, já jsem včera byl to. Já stand-up, bavím se tam s jedním jako týpkem, který ho znám, a jak tam přijde jedna holka. Začal se s ním bavit. Mně to tak, protože se tam jako všichni baví. A já se s ním jako, tak jako s ním snažím bavit. Mm-hmm. A vůbec se na mě nepodívá, já prostě se dělá ta týpka, mě občas něco jako odsekne. To byl vysoký asi. Co? No tam byl hodně vysoký, jo. Super, jsme doma. Dobrý, jo, tak jo. Tak, that's fair enough. Jsme doma. Tak jo. Takže já jsem si chtěl aspoň myslet. Já bych si ani nevšimla, prej. Já jsem si, přesně tak, já jsem si chtěl aspoň myslet, že mě nemá ráda, jako, víš, to je aspoň něco, ale no, she just didn't give a shit. Já jsem si tě ani nevšimla, kámo, že jsi tam někde byl, víš. Kámo, děláme sice výzkum, ale to nemůžem dávat len tyhle videa. Já se všichni budou zabít prostě. Musíš být vysoký. Víš, jak to zvýší ten rate? Já jsem si... Jako seriously, hej, já bych se vůbec nedělal, že ten náš podcast někoho přivede k sebe vražili. Tam někdo je jako, z těch lidí, co to vidějí, že jo, tak mě občas ty videa mají 100 000 zlínutí. Tak mě jeden, jako. Neříkej mi, že se nenajde jeden. Který si šel zabít. Který, když tohle uslyší. Podle mě my se budeme zabít, že jo. Nebo umřeme na vedro, nebo něco. No. Dehydratace, tak si ještě dej. Máme ještě let, pojde. Zase na druhou stranu, já bych si tě všimla třeba. Jsi mě všimla, ještě, tak to je hezký. Jo, jsi jakoby můj tip, ale jako by kvůli tomu stylu si myslím. No. Takže zítra? To ne? Zase ne, jako úplně, ale oh no. Tak jo, no, tak že... já vím, kdo se půjde zabít tady, prostě to je úplně jasný. Víš, já mám úplně to opačně, já to mám, že jako bez pousů nejlépe takový ty mladí. Mladší, jo, a ne takový ty dětkové. Ne, řekni to, mě to zajímá, ne, jakože můžete říct úplně jako všechno, nebo aspoň mě jako, I won't be a fan, it's kind of fun, jo, že jdeš taky jako spicy. Já se dobrý, bez cítím to. Strašně jako... Say it. Jakože, že nejseš dominantní, jako, jako takový dítě, víš? Aha. Tohoto se mě jako ne. Ah, it's my life. Neměli jste jí to dávat. Baby. You like a little baby. Bych se o tebe chtěla starat. A z něho to cítíš? Ne. Z něho ještě méně než z něho. Unava jsem přišla porosti. Já jsem tak rád, že nemohla dorazit Karolína, kámo. Však jsem ti říkal. To nebylo vůbec zábavný. My jsme se vůbec nic nerozvěděli. Já jdu domů. Ještě něco mu řekni. Dva lidi se pro dneska zabít. Ale dobrý, skvělý. Tak jo. Skvělý. Dost o klucích, ne? Ty říkal, že chce vikinga prostě. Jo. Jo? Ne, co chcete? No prostě chci toho frera, který má vysoký, černý, no hlavně, aby mě prostě znásilnil. Co? Ne. Ne, jsme ne, dále. Ne, ne, však to musí ne, říct, že ne, my ale... My jsme... Většina borců, ty na Tinderu je 90% týpků. No. Mnohem méně holek. Jste na Tinderu? Mhm. Obě. Mhm. Já jsem jí přehodila. Ale... No, no. Já to mám spíš jenom tak jako kvůli její srandě, takže... Dává smysl. No. Takže tím spíš... Tohle ve mě úplně mapuje. Ty se úplně mapuješ už ty. Ale když tam máš... Mapuje? Máš strašně borců a málo holek prostě. Jedna holka na 10 borců. Tak si asi nemůžu tolik vybírat, že? Když tam borci jak nasráno. No teď to si říkám. No, jo. No, tak je tam taky jak nasráno. Ale je jich 10x míň. To znamená, že ten každý borec takhle jede prostě, zatímco holka si vybírá jenom ty úplně nejlepší.
Jako myslíš, že ten borec se jako sníží k něčemu, co mu nepřijde úplně jako zas tak atraktivní nebo co? A jako wow, a ty si myslíš, jako, že ne? No. To je úplně typický, ne? To je ten největší klišé. Ne, že to je docela vlastně jako zajímavý, to jsi řekla, vlastně ty snížila na tebe, ten borec, který já chci, ten by se na tebe nepodíval, že to jsi vlastně řekla. Mm-hmm. A že vlastně proto je takový ten podcast mě přijde jako zajímavý, že vlastně očividně, jako si vůbec jako nerozumíme jako holky kluci, protože jako kluk jako nefunguje, že by šel po ulici a říkal si jako ty. A vybíral tam má oběd. Možná charakter. Ano, prostě ty to má zadek. Jakože to prostě není ty, tak je to můj. Ne, prostě zadek. Jakože hele, to teď narovnu. Jo, jakože to není prostě, by si řekl, tam má blond vlasy. Já nejsem na blond vlasy. Tak se ani nebudu dělat. No, ale já to takhle, ale taky neřeším. Tak v tom případě jsem borec. Ale to? Protože... Ne, počkej, to je otázka. Prostě přišli by... Ne, ty vlastně ne, prostě ty přišel za náma. Jo, no. Proč jsi nepřišel za jakoukoliv experimentu s číslem telefoním? Ale jo, ale proč jsi vybral přímo nás? Proč jsi se vybral kohokoliv jako jinýho tam? Víš? Taky se spodíval první. Viděl tvojí prdel. No, tak nějak. Jakože, ale jako by to, jako reálně to tak asi jako bude. Víš? Proč jsi jako za náma šel přímo za náma dvoma? Agresivní. To se ptá každá holka. Taky se ptáš toho borce z Tinderu jako, a proč jsi vybral zrovna mě? Proč jsi swipenul? Teď jsme si tady, ty hrozně teď utíkáš, jsem ti to doslova vysvětlil. Ne, ty hrozně utíkáš pod odpověděma. Že utíká, aby neodpovídal. Počkej, tobě to přijde, že utíkám, já si ti přímo odpověděl teďka. Že toho ty... Jestli se toho borce na Tinderu taky ptáš, proč jsi vybral přímo tebe? Jakože párkrát... Protože on na všichni ostatní swipenul doleva, ale tebe swipenul pravá, proto má ta meč. To je stejná otázka, proč jsem přišel za váma. Ale pohoda. Asi jsme mu přišli nějak jako v pohodě. Jo, jo, to je ta pointa. Víš, že si prostě jako no, řekl, jo, tohle není úplně borec, jako stejně, garbage, tak já půjdu. No. Báro, stejně tak ten borec na Tinderu, proč má ten meč, je proto, že jsi mu přišel nějak v pohodě, ne proto, že swipeuje na každou. Už rozumíš, že ti odpovídám? Jo, odpověděl tě, no. Třeba tak jako úplně tak hole oklikou, jako jo, ale jo, jako ale odpověděl, no. No jo, no. Já nevím, ale jako třeba jak jsi říkal to, o tom, že jako jdete a prostě vidíte zadek a neřešíš, jestli blond nebo tohle. To jako instinkt úplně. Tak ty to třeba děláš, jo. Ty, ona jde, pak jako vyložení jde a třeba, ty vole, ten je fousatej, tak to jo. A hnedka si ho automaticky prohlíne, protože je fousatej. Ale no. Já to mám úplně jako obráceně. Mně je úplně jedno, jak vypadá, i se mi třeba občas líbí nějaký jako třeba fousatý týpek nebo něco. A fakt jako když jde a musí mě prostě něco z něj jako něco nějaký, něčím mě zaujme, tak já se na něj podívám. I jestli je to můj typ, není tohle, prdel, nevím, tamhle, prostě podívám se. Chápeš? Dívej se okna zatky. Ok, skvělý. Nevím. A teď, ty když ho uvidíš, tak co uděláš? Je to tvůj typ. Chceš ho prostě. Povídej. Ty to máš zajímavější. Ty to máš zajímavější, já nedělám. Co uděláš? Projdeš okolo, přijdeš za ním, co uděláš? Podle toho, kde jsme. Chcete říct, co dělá? Já to vím točí úplně přesně. Já to mám zmapovaný, co ona dělá, jo? Už i ve fitku, v klubu, všude to mám zmapovaný. Samej. Typka, nejdřív si jako prohlídneš 6x, jako nejlíp. Jestli je to teda dobrý, nebo není, jo? Když zjistíš, že je to dobrý. Můžu to říct? No, jako kroužíte do toho. Když zjistí, že je to dobrý, tak začne navazovat oční kontakt. A to je nejdůležitější, co ona dělá. Ona prostě navazuje tak dlouho, než on jako se chytne, chápeš? Jak navazuje oční kontakt? Šestkrát otočí, třeba jako se koukne a pak se usměje a pak znovu a pak... že je to pravda! Že? Zmapovaný. No, ale dělá ve fitku třeba, zvedne jednou, podívá se, zvedne po druhý, podívá se. Než za ní nepřijde a nezeptá se, jestli potřebuje pomoct. Ne, to se stává jako už. Spotnout třeba. No, a to je tak automaticky, že ten borec už se dívá, anebo jak to, že si toho všimne? Já nevím. Nebo se dívá prostě tolikrát, 30x. Když se usměje na prostě tebe, nepodívá. Když se na ně usměješ ty a on se usměje. Ne, ale jak, že se potkají očima, víš? Když je prostě na druhý straně fitka, teď se na ně díváš, většinou si... Takže není problém, jakože ten borec se podívá na tebe. Jakože někdy se stane, že třeba jako cvičím, nebo někde jsem a všimnu se, že na mě někdo se podívá, tak si řeknu, hej, kdo se na mě podívá, tak se otočím. A jakože řeknu se, aaaa, to co mi to šlo,
krásný. A buď potom jako jdu potom, nebo nejdu. Co by to šlo? Nevím. Kámo, ještě chvíli tady vydrž. A já jsem u toho vždycky epe. Dobrý, to byl jako step jedna, jo? To byl krok jedna, no. Oční kontakt. Takže teď už mají oční kontakt, dívají se na sebe. A co se stane potom teda? No, ona vždycky čeká a nadává. Jestli za ní půjde nebo nepůjde. A je to jakože... Takže on za ní. A ona vždycky... Čura, on nepůjde, toho on nepůjde. Vždycky to řekneš. A prostě, a když jakože, buď se jako odhodlá a zahodí činku, ne? Nebo prostě něco prostě přestane dělat nějakou jako činnost. Jo, a jde za ní, anebo ona jde. Nebo ona jde. Přijde s činkou, ne? Je za ním? Jo, ona chodí. Já chodím. Já, ona chodí. Ty vole, já stěhem jak pan Jak často? Hele, teď už moc ne, když si jo. Ale teď už ne. No, ale když řekneš, že ona chodí, tak jak často prostě? Ty vole, já nevím. Jeden z deseti, tak jdeš? Ostatní přijdou? To asi ne, já jsem jako moc krát takhle jako nešla za klukama. Jakože fakt to bylo... To nebyla vůbec challenge. To jako ale šla třeba v tom klubu, tak si se ti taky líbno ten borec. Jako teď si úplně hnedka na fera, jo. Jako jo, ale tak to... A tam ani ale... nebyl boční kontakt, ty vole, no. Tak to bylo úplně jako anomálie. Ne, protože jsem z něho cítila tu dominanci a chtěla jsem jí jakože... Tak jsem... si za ním šla, ne, ty. Ale to jsem borec šla... 2 metry ne, úplně. Ne, ale já jsem za ním šla kvůli tomu, aby se mě šimnul. Mně jakoby absolutně nešlo jakoby o to, že buď si získám ten Instagram nebo ne. A mně šlo o to, aby si jako, aby udělal jaký to wow, okay. Ale tady někdo takovýhle, okay. Víš, okay. Jakože. Tak to ne. Jsi popsat, ty jsi šla za ně. Ne, on přišel za ně. Víc jsem říkala, v jakém jsem byla zrovna rozpoložený. Takže to by se líbilo, ale on přišel za tebou, protože oční kontakt. No já jsem na něj moc nekoukala, skoro vůbec spíš. Já jsem fakt, to bylo fakt jako hele, zvláštní. Já jsem byla fakt úplně mimo, jako, no. Sorry jo, ale já jsem prostě okay. Si sedla, já jsem byla ráda, že sedím, vyloženě. A čekala jsem na Natku, než přijde ze záchodu. A on tam seděl někde, tam žral hranolky, nevím, a najednou prostě jako vidím, jak se zvednul a strašně rychle ke mně jako přišel. A nejvíc laciná věta na začátek, tu si budu pamatovat. Já tohle to normálně nedělám, ale... A jakmile řekne tohle, tak to je prostě průser, Renérka. Protože je jasný, že to dělá furt. Jak mi tohle řekneš, tak to je prostě jasný. Myslíš? Jo. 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 Tak já si zrovna jako představím. Jako třeba my holky, když to říkáme podle mě, tak to je takový jako, že jako... No to jsou prostě, ne, to jsou prostě ty, že jo, no, no. Co pod tím si představíš, jo? No, jako, že... Já si myslím, že jo, no. Jakože jo, určitě. Představím si jako to má bylo zašitý jenom to, a tohle nedělám, ale seš tak krásná, tohle jo. Tohle to hrozně vypadá na to, že si, jo, ale představím si právě hodně jako... Minimálně dva kámoše, který jsou tak jako super, ale přesně v tom jsou taky hodně shy. Aha. No, a ale tohle je přesně jako, že kdyby se najednou prostě po roce rozhoupal, prostě za jednou holku jako jít, tak aha. Něco takového by z něj jako vypadlo. Já si myslím, že právě neřekneš ne, tohle. Neřekne, když jsi právě takhle shy, tak tohle neřekneš. To jsem právě chtěl říct, že jako když jo? To nikdy neudělal, tak ho nenapadne říct, vůbec že to nikdy vysvětlovat, že to normálně nedělá, přesně, protože přesně. Mu to nevím. Rozumíš? Já jsem to no. Zatímco když to děláš pořád, tak tam... Tak tě to jako napadne, že holka si bude myslet, že to... Tenhle týden po třetí, tak už to musím okay, říct, víš co? Já se třeba poznám, já jsem tady to podělala, já jsem tady to podělala u Angela. My jsme se swipeli na Tinderu a... Se mnou taky. Yes, yes, a my jsme si... No, my jsme si... Prostě, no, a on buchte! Jo, jo, u mě je to úplně jasný, no, ale úplně. No, a my jsme si psali... Ne, asi. No. A bohužel jsem udělala tu blbost, že jsem jako mu napsala, hej, je jakoby... Že vím, že je známý a takhle. Já jsem ti to ale říkala, a že je to pičovina. A udělala jsem tu blbost, že jsem mu dala najevo, že jakoby napsala jsem mu, že vím, že je známý, ale že to pro mě jako nehraje žádnou roli, proč jsem ho swipla. No a on přesně uviděl ten point toho, že prostě to píšu a šlo to pryč, prostě jakože. Jsi říkal, to píše každému. Yes. Jsi známý. Ne, tak tím, že napíšeš týpkovi, hele, neboj se, že by jsem o tobě věděla, že jsi nějak známý, tak je úplně jasný, že víš, že je známý prostě. To je jasný podle mě. Přesně jako tady s tím Bartě. Já nic, já mu nenapsala, proč bych to dělala. Ale viděli jsme. Co ti napsal? Ne, viděli jsme se omylem na Andělu, prosím tě, ty vole. Takhle no, přesně tak říkají drby, takhle ale, říkají drby do extra.cz, ty vole. Ale do Angela by šla. Jste seděli vy s Angelem, do Angela by šla, ale slyšíš to, já ne. Ale to jsme tady posledně slyšeli taky na podcastu. No tak, ale my v podstatě rozebíráme většinu času Angela tady. Posledně nám říkala holka, proč se jí nelíbí. Tak proč bys do něj nešla ty? Ne. Na tebe jako moc velký, nebo co jsi říkala to mě? Já nevím, ale zase na druhou stranu spoustu lidí říká jako, že je hodnej.
Tak a občas... Tak tím bys to mohlo vylepšit, no. Ne, ale jakože, jako říká to spoustu lidí, že je to takové jako... To, medvídek, no. Takže ale má zase sixpack, jako, takže jako... Takže zase jako kdyby podle mě měl nějakou jako jiskru, tak by to asi bylo jedno, já nevím. To je dobrý, ne, ale celý život trénuješ úplně, ale to by mi bylo jako jedno. Jo, jako postavám to mě. Já neříkám, tady, tady tím mě určitě jako nedostane. Já neříkám, že si mi to musí líbit, je to ještě vtipu. Gorila. Gorila. By se na ním hladila takhle. Já jsem se na ně takhle díval, když jsem potkal trénu. Ale nevím, jestli by spíš jako nebylo pro mě právě jako hrozně přitažlivý to, že jak jen vzhledově, takhle jako obrovské, takhle jako hustej, tak zase si by mě nelákalo to, že jako strašně hodný, zase na druhou stranu, jako jak by se pak choval, to možná by bylo pro mě jako přitažlivý. Tak jako, nevím. Tak chceš taky víc jako, myslíš tím jako, že chceš jen takový jako hodný, nebo jako chceš jako submisivního týka? Ne, to ne, Ježíši Kriste. Poj. To zase ne. Submisivní angel, ty vole. Ty vole, to by bylo ale tohle... kurva divný jako. Hele, a teď taková zásadní otázka. Myslíš si, že rozumějí víc holky klukům? Takhle, když se o tom bavíme, co kdo chce, anebo kluci holkám? Myslím si, že a jako fakt, víc... Myslíš si, že je to třeba na stejno, nebo je to fakt jako velký rozdíl? Já si myslím, že stejně tak jako chlapi nikdy nepochopí ženský, tak ženský... Přesně. Jako... Jo. OK. Nebo je fakt, že i na... Ty jsi stvářila, že jako jeden z nich rozumí víc prvně. Ne. Ale... Já vím, že jako spíš jsem přemýšlela nad svýma situacema, co jsem všechno zažila a tak, takže jako... Podle mě i na určitý jako holky, tak si prostě kluci můžou udělat nějaký ten, nějaký vzorec, který prostě na určitý holky platí. Jakože si myslíš, že máš přečtený. Tohle nedělám často. A na určitý holky to bude platit. Stejně tak, jako to máme my s borcema, že když vidíš nějaký třeba určitý typ nebo něco, tak máš vytvořený v hlavě takový vzorec, který na ně platí. Mm-hmm. Ale přesně potom jsou tam takový ty jako výjimky, které ti najednou do toho vzorce nezapadají. Výjimky jsou vždycky. A stejně tak to máte podle mě i jako s náma s holkama, že si řekneš, ty vole, tak ty už mám mega přečtený a najednou přijde nějaká borka, která ti to úplně obrátí a řekneš si kurva. To máme stejně. Ale co jsou úplně prdeli, co? Mě to zajímalo jenom, protože holky si často neuvědomujou, že borci holkám rozumějí mnohem víc než naopak. Protože jako ten borec ti musí zbalit. Většinou, pokud ty nejdeš za něm, ale víš, že většinou stejně přijde on. Takže no jako... třeba Natalie je ta, co balí ty borce, vole. No to říkám, no a většinou stejně přijde on za tebou, ne? No, ale jak... No jako, ale i když třeba... Ty vole, já nevím, ty jsi třeba taková, ona je fakt taková, že prostě dokáže za tím borcem prostě přijít jako, a jako jeho začne balit, i když ten borec... To jo, jakože to seš tím pádem jako fakt výjimka, ale pointa je, že když on jako nemá jako zkušenosti, že když nerozumí těm holkám ten borec, no, tak bude smutně navždy swipovat na Tinderu, že jo? Zkušenosti jsou jako... Ale to co jsem tím myslel jenom, a potom jako musím vrátit k tomu, když ona ho osloví, to mě ještě zajímalo, jsem se na to zapomněl zeptat. Ale spíš jde o to, že většina holek, když s ní sedí borec na rande, a řekne nějakou píčovinu, řekne něco divného. Tak ta holka už se mu znova neozve, už mu znova neodepíše, konec. Zatímco ta holka, když řekne nějakou píčovinu, co se ten týpek říká, ty jsi šala mimo, tak jí řekne, je super, ale to je skvělý, jako konečně jsem našel někoho, kdo si tohle myslí, tak je stejně jako já. What? Že jí neřekne, hele, ty píčovina, už se s tou nebudu bavit. To není pravda, jo, řekl to není nějaký... pravda, týpek, který řekne nějakou píčovinu. Aha. Tak ty vole, záleží, tak mu dáš ještě šanci, záleží jako píčovinu musí, dej příklad píčovina, co je píčovina? Ne, cokoliv, co se ti nelíbí, co prostě jako si myslíš, že je blbost, nebo že je prostě, to divný, nebo... že je to divný, přesně. No jako kdyby mi řekl, že volil Babiše, tak bych se ho si poslala do píči. Co jako? Zatímco, když mi řekne holka, že volila Babiše, tak do I care? No některý jo. Zase výjimky, A pak by mě ještě jako... No. Jako trošku jako od toho, ne? Ale tolik to ne, máš pravdu. Máš pravdu, že to tolik jako nebudou hrotit. Jakože. Ne, že borec řekne cokoliv, aby se s ním ta holka vyspala, rozumíš? Takže ta holka nakonec nikdy neví, co říká vlastně jako takový, vole, že se to ale tomu tak borcovi líbí, co ne. Ty vole, ale tak ty se vole, a tak co, bavíme se o začátku vztahu nebo jenom o šukání, víš co zase? No, ale je to velký rozdíl, no. Rozumíš? Ta holka se většinou nevyspí s borcem, který přijde jako debil. To vyspí. Hele, ještě... Jo, my jsme úplně výjimky potvrzující pravidlo, ale totál, jako, tohle je ten nejvíc zmatený podcast, který ten
měli podle mě. My budeme mít jako pestrý názory. Hele, ale často holka nechodí oslovit toho borce. Takže na to jsem se tě zapomněl zeptat, s čím ty přijdeš za ním? Když on přijde za tebou, i když se na něj díváš, tak ti řekne o Instagram, ale co řekneš ty jemu? Ne, ahoj, hele, ti prosím, mohla bys vzít tvůj Instagram? Okay. A on řekne buď ano nebo ne? To je co fér, díl. Ale jak často se ti stane, že ti řekne ne? Nikdy se mi zase stalo. Jednou, ne, ale to bylo... Před Můrem? No, to bylo v tom Můnu, ale to byl cizinec. Skoro Vojta. Mně se líbilo, jak jsi řekla, ale buď řekne ano nebo ne. Kdy ti řekl ne? Nikdy. Jo, řek. No jeden, a to byl cizinec. Nerozumě. No, no, I don't want drugs. No. Já jsi říkal, že bys jako zvládala tolik odmítnutí prostě. Že borec, když chodí takhle za holkou, tak se mu to občas stane, že? Taková jako příjemná věc. Já jsem asi, byla jsem někdy za někým ne. Ne. No ale já ani nevyžaduju, aby za mnou někdo přišel. Ono je to takový... Já jsem taková prostě úplně celkově jako pasivní. Sedí zhulená. Ne, tak, nebo takhle ne. Teď naposledy, když jsme někde byli, tak ono je to takový, že my třeba tančíme a já začnu být taková, že jako začnu štvát ty kluky okolo, schválně začnu tančit, schválně se začnu jako koukat, tak nějak. A oni, a jak je tam, ta skupinka těch lidí, tak třeba tam je nějaký kluk, který jako hodí oko na báru a najednou oni prostě mezi sebou najednou se začnou bavit. A tam to není jak třeba u mě, já jsem taková, že já vyloženě házím ty oči a čekám, až to prostě... Jak borec na Tinderu, no? Já hodně si povídám. No, já si hodně povídám, já jsem taková, že jako když už se s někým začnu jako, když už s někým navážu kontakt, tak si povídáme. A dlouho a povídám si třeba s jedním borcem jako celý večer třeba. Když to Natka je taková, že raz, dva, tři, osm. Jako flexu poprvý, když jsme byli, ty králo. Vohnus. Když se jako rozejdeš s klukem, je to takový, který jsi jako fakt měla ráda. Je to... Já jsem ho chtěl fakt dělat do života. A je to pak, že to úplně prostě jako usekneš čau a už ani nikdy nechceš vidět, nebo je to takový, jako, že si občas jako vzpomínáš, říkáš si, jak se jako... Jestli ho vlastně doslova jako úplně vymažeš, nebo jako ne? Ne, z mý strany to bylo takový, že já jsem se s ním furt chtěla bavit, furt se s ním chtěla bavit kontaktu, ale on potřeboval takový to utnutí a on se mě všude smazal. Na všech sociálních sítí, úplně všude se mě smazal a nechtělo mě vědět ani v něm. Wow, to bylo hodně. Jo. Já se hodně rozešel on. A já jsem byla taková, že jsem čekala, ale teď jsme nejlepší kamarádi. Furt se bavíme, furt se spolu píčeme, voláme, když chceme, zajdem ven. To je super. A když se to změnilo z toho, že jsi tě zablokoval na to, že jste kámoši? Ještě jednou. Když se to změnilo z toho. Tak jako ty jsi řekla, že tě všude bloknul a najednou jste kámoši. Hele, já jsem se mu ozvala. Jakože jak se mu daří, jak se má. Nový účet jsi udělala. Ne, na SMSky. Okay. Tak jsem mu napsala, že jak se mu daří, jak se má a tak. A zašli jsme ven a to jsem měla akorát svátek a on mi přes kytici prostě růží a... Který nemá ráda. Který je, ne. A tak no. A jsme kamarádi, je to fajn. Jsem šťastná, že to takhle dopadlo. Myslíte, že holka může mít kamaráda? Kluka? Ne. Já jsem na tím chtěla začít přemýšlet. Ale vlastně bam! Mně se líbilo, jak to navazovalo. Jak to navazovalo. Jo, že jsme kamarádi. No naposledy, když jsme se viděli, tak jsem se ptala takový podivný otázky, ale ne, nemůže. Kámo! Tak to si říkáš, moje kamarádka, víš? Ne, nemůžou být lidi jenom kamarádi. Snažila jsem se ještě s jedním klukem být. No. Bejt jako vyloženě kamarádka jako s výhodama a nejde to. Nejde to. Počkej, s výhodama. On se ptal na normální kamarádky, ty nebyláš. Ale to je kamarád svý, jako ne, by. Není. To je prostě... On myslel takový to, když si jako nešáte mezi nohy. Jakoby... No, tak to pro mě neexistuje. To pro mě neexistuje, vole. To budeš vysvětlovat tomu manželovi. To je kamarádství normální. Takže jo, ty jako... myslel si, jako, že spolu nespím. No tak to ne. To neznám. Jo, takže tohle... Holy shit. Takže když holka říká svýmu týpkovi, to je na můj kamarád, tak už jim co to znamená. Ale
Při nejmenším mě to fakt... To ani nemusíš zmiňovat, že máte benefit. Když je teplej, tak je to v pohodě, I guess. Myslíš? To je vždycky takový, to je takový. To je vždycky takový, to jo. To nám taky všechno říkal. No on je teplej. Jenom do té doby, co není. On je teplej, ale to on je vlastně byl. Ne, ale asi jako vtipne, když... jako zjistí a... Já si myslím, že jako můžeš mít kamaráda. Ale vždycky je to takový to, že předtím tam asi kdysi něco jako muselo být a po nějakých těch letech, když už jste si tím každej jako prošel, tak už pak můžete být kamarádi. Víš, že jako ze začátku, když se většinou začne bavit... Takže spolu vyspíte, tak je to jako ze systému a už... Já mám třeba kamarády, se kterýma jsem jako nikdy nespala to, ale bylo tam takový to, že jednou já, jednou pak on, ale pak už jsme jako to přešli, že už jsme se jako... Jakože jednou jich chtěl, on jednou chtěl. No, no, jakože jednou jsem měla jako crush já, pak jako on chvilku, tohle, ale pak když no, už si to přejdeš, no, no. Když už to přejdeš, tady to podle mě období, tak už pak můžeš být prostě kamarád, třeba po nějakých letech. No ty jo, myslíš, že on? Jo. Jo, jakože, bychom teďka zavolala, prostě vlastně, ne, jakože ne, nechci. Tak jako, jestli ho ta holka přitahuje, tak asi na ten sex by ne neřek, víš co, no? To je ono, to je... Ale už je srovnaný, víš, že zase, že jako, podle mě nebude jako bolet, když... S tebou jako bude bavit, nebo chápeš? No to ne, ale pokud se s tebou baví, tak je to ne, jak to bych vel. Tak jako taky mám kámoše, kterýho bych vždycky vojela, víš co? Jako. No. Ne, to byla jako ta naše celá pojím. Jako neodpuzuje, jako. To byla ta, jo, jakože, mám, většinou mám hnusný kámoš, a jeden kámoš, ten je jako hezky, to bych fakt jako. Vždycky je to z nějaký strany, buď to z tý holčičí, nebo z tý klučičí strany, že jakoby... Jako asi opravdu to jako pořádný kamarádství tam jako nikdy no. Asi nebude. To je docela fér, jo, protože jo, je, to se na to ptáme, ale holka řekne, jo, my jsme jako brácha sestra, že? Ne, to ne, ale, to jako asi ale ne. To je takový, jako jsme brácha sestra, akorát brácha by občas... A ten kluk občas... jako... brácha by občas jako tam dal, no. Už dívá na porno. Brácha občas tak, jo. Jo, asi jo. Vždycky tam bude z jedné tý strany nějaký jako. No, jakože z jedný, jo, ale vždycky bez minimálně od toho týpka, to je, jo, pokud prostě ta holka je hezká, že jo, tak ten týpek jí prostě no, co když ta holka není hezká? Tak nevím, proč se s ním baví. A to je zase ta otázka, a, nebo úplně, protože ošklivý holky nemají, jako, ale počkej, ne, já nemůžu říct, vole, na podcastu, že existují ošklivý holky, to neexistujou, teď nemůžeš říct. Neexistujou, neexistujou. Jsou jinak prostorově řešení jenom. Ty si chceš někoho najít, viď? Já ani nevím, jestli někoho máš. Mě ne, kámo, to jsem se vrazil mezi tím. Vás to nezajímalo, jsi někoho máš? Ty někoho máš? Se mě nikdo neptal, sorry, ale už a teď už se ptáme. Teď už jsem uražený. Počkej, co jste říkala? A pak, že... No jo, počkej. V podstatě jste obě řekli, že holka nemůže mít kamaráda. Má někoho? Mě nekoukej, já jsem slabý, já nemůžu. Ty vole, proč to neřekneš, jaká může? No nemůže. Ale holka nemůže mít kamaráda, jo, takže jste starý, jo. Seš připravená, jakože když budeš mít manžela, tak to znamená, že nemůžeš mít žádného kamaráda. Jste teďka obě řekli, že nemůže mít holka kamaráda, aby tam něco jako nebylo. Podle mě tak to potom... znamená, že když budeš mít toho dlouhodobého partnera, že budeš ve vztahu, tak jako je vůči němu docela nefér mít kamaráda. Podle mě budeš mít potom kamarády, ale jakože ve čtyřech, víš? Že jako přijde třeba, okay. Že pár přijde třeba na večeři a ty si rozumíš, že s tím borcem. Skoro fér. Mě nenapadlo, že to takhle pokud, vymyšlený. Pokud ti ta jeho manželka nevojíždí manžela, chápeš, tak... To je to nesmáště, viděli jste to, jak se to jmenuje Sex Life? Jo. Jo. To má přesně ono. Jo. Má přesně taková ta scéna, jak si potkají ty dva páry. Ten Brad, to vybobejme úplně, čo byli. Ve se jako přitiskne. No, jako ty dobrý seriál, na to by se měla podívat. A jenom na první season, tam to nevěděla. Ne, divný, že? Ale. By se ti líbilo. To je přesně takový... Ne, to by se ti fakt líbilo, to je přesně jako... To se ti hodně líbilo. To je přesně další taková ta pohádka, kde ten borec je úplně neschopnej, že? Zatímco ta holka je úspěšná ve všem. Jsme si říkali, jak je to většinou. Však ten její manžel přitažil, byl docela přitažil. Takový jako... No právě. No, to je stejný jako Fifty Shades, že? Hele, jak jsi, když jsi na to dívala ty? Tak to bylo přesně, ten manžel byl takovej, že jo, takovej jako hodný. Ideální, hodnej frér, jakože něho bylo úplně líto, když jsem se na to díval. Jo. Neměl a vlastně... Neměl to bříško, to je pravda. Sixpack, to je jasné. To bylo docela jakože hnusný, že měl ten sixpack, ale kromě toho jsem to jako překous. A ten druhej, že jo, charakter... ten druhej charakter, že jo. Byl úplně přesně takový ten devil, takový ten bad guy. Bez slisky, ty vole. Tak to mě přesně zajímalo, jak to jako vnímala. Sorry, ale to bez slisky. Sex life. Stačí první slyšela to slisky, tak musím vidět, kámo. Má fousy.
do té doby to nezajímalo. Ale jenom takový jenom, ale... Ty kazíš teďka. Kam už to nevím. Už to začala hledat, víš co? No není na TikToku, to je. To není na TikToku. Hele, ale jak se jmenuje? Ta, no. Seriál? Je to Sex Life. Já normálně, že až to nefixuje. Napiš sex, ne life, jakože life. Jakože love. Ne, life, jako life. Life. Jo, ale na sex life. Můžeš dělat ty pepši, víš co jenom? Jo, to je ono, tady. Sex life. Neviděla. Life sex. No. A počkej, jak je ti příjemně chutnej? Ten, co jí tady šulí na tom kapu. That's him. A to ne, máš jako by hodně tam jasno. A měl úplně gigantický péro. Jakože... Má hrozně velký péro, kámo. Ale tak jako... o čem je ten extrémně. No o sexu, tak se to jmenuje přímo, ty vole. Já vím, že když tam je chemie, tak je ti úplně jedno, jestli chytrý, vole, jestli tamhle to, jestli tohleto, tamhle to, blablabla, prostě ho miluješ a je to easy. Nevím. A bude to stačit po těch 5 letech. Těžko říct. To je, víte, to je přesně to, co se děje neustále. No jako děje, no, ale tak s tím ale nic neuděláme do prdele. No právě, že uděláme. A co? Arrange no, marriage. What the fuck? Arrange marriage, jak to řekneš česky, jako rozumíš, ne? No jasně. No? To je úplně řešení, nebo? Víš, to potom už jsou, ne? Hej, ale to jsem televizní, teďka... ty. Ne, ale počkej, to jsem teďka slyšel a fakt jako do té doby jsem si myslel, že to strašný bullshit, jo? Že ti jako domluvějí rodiče marriage. A nikdy mě to vlastně nenapadlo se na to dívat z tohohle pohledu. Ten bodec říká, no ono je to přesně naopak. Protože tady každý, když si vezme toho, do koho se zamiluje, tak právě skončíš s tím, koho nechceš, jo? Protože jsi do něj zamilovaná a teď nevidíš všechny ty red flags, nevidíš všechny ty špatné věci. Chceš vůči tomu úplně slepá, no tohle se ti nestane, že jo? Kámo, ale zase neprožiješ to lásku, no prdele. Jako, teď to je přece to nejhezčí, co v tom páru musíš zažít. Ale vlastně jako nikdy to, že to nenapadlo. Jako a je to úplně, je to skvělý pojem, protože tohle vidíš úplně všude, že každý se dostane do vztahu, kde je potom zoufalej a naprosto nešťastný, pak se s ním rozvedeš ve 40. A co budeš dělat asi? Jakýho týpka najdeš ve 40, když se rozejdeš, jo? Berte tak si jsi úplně v prdeli. Easy, takže boy. Jenom kvůli tomu, že se zamiluješ a teď jsi vůči tomu slepá a vlastně nevíš, co chceš, tak si tě poděláš celý život. A tohle vidíš jako všude. To ale to tak se zeptej prostě táty. Hele, kdo ti vybere líp než táta, chápeš? Musím poslat CVčka. Tak to ani piču. Můj táta se mě zeptal minulý týden, jestli jsem lesba, jo? To si narazil fakt na kámen teda. Fakt? Jako to napadlo? Jo. Nekete, fakt si zeptal, jestli jsi lesba. Já jsem stáhla, dělala ptal jsem... se tak opatrně, jako třeba, aby se tě nedotknul? No, ptal se tak jako, hele, jako situace, nesoudím, jo? Třeba říká, Barčo, ale chtěl jsi se zeptat. Ne, můj táta je takovej... Nič už tak můžu. Ne, já jsem si dělala rohlík tam, nebo Baron, jsi lesba, ne? Já jsem si, no. Jo, a on, hele, Baruno, a já, a, co je, když už na mě mluvíš, tak to bude něco jako zásadního, a on, když už na mě mluvíš, no ale fakt, nemluv za mě, piči, ale když ti volá táta, tak to víš, že je něco piči, jako, no ti volá, jako, no když mi zavolá jednou ročně třeba, tak to už jako, okay. Ne, ale to, teď já zase jako točila, říkám, co je, ne, a on, ale ty budeš asi jednou stejně na holky, viď? Já co? Jak ti to jako napadlo, nebo to bylo? No nevím, protože jako ty chlapi, no co, nic moc, ne? A tak, a ty se furt tak jako vídáš s těma jenom kamarádkama. A já jenom. No, děkuji za informace. A no, my jsme se o tom bavili s maminkou, víš, a ty občas jak chodíš jako oblíkená v těch velkých mikinách. A já jenom. Jsme se na tom shodli. Jo, no, boží, takže jsem dostala takové jako brouka do hlavy mi dali. Brouka do hlavy. Já si nad tím mám přemýšlet, nebo ne? Tak ty jsi začala s tou štěpánkou, že? Zamysli se. A jo, tak jakože... A už je zadaná zase. Já vím, sad. Zapracujeme to. Mně se líbí víc ta její holka teda teďka, to be honest. Tak to asi budeš lesba. Ta pětka, to je dobrá. To je úplně morec. To není, pořád je holka, vole. Jak se jmenuje? Ale v podstatě jako něco na tom bude, že ty rodiče tě znají nejlíp, no. No, děkuju. Aha, dobře. Já jsem si to říkali přesně s Michalem, že jsi našla jinýho borce. Místo Lišáka. A ty se líbí víc ta holka. Ale ta holka vypadá hodně jak týpek.
Nevypadá, že ti úplně má blondě ty dlouhý vlasy, ty vole. Vypadá na nějakou. Jsem nikdy neviděl ty dlouhýma vlasama. A ono ještě navíc nemá vůbec blondě vlasy. Jak se jmenuje? Nemá, má hnědou vlasy. Fakt jo, ale dřív měla nějaký míry, ne? Já už jsem jí dlouho neviděla. Já na to radši nevím. Žena blondý, ne jo? Co to má? Ne. To Natálie musí dělat. Takhle, přesně tady zaměkovat tuto, jo, tu lesbickou stránku. Jo, ne, že jsi to tak řekla, víš, že má blondětý vlasy. Jo, tak dřív asi měla. Tady není, ale ukaž má přijde k něj. Spojí na YouTube. A to Štěpánka je dobrá, ne? Jedno. Na YouTube toho vidíš víc. Líbí se ti Štěpánka? Zkus ozačenej. Á, good job. Jsi nedělal na zuby. Já zuby ukážu. Jo, můžeš odpovědět někdy normálně. Co jsi ty bytej holka? Je do prdele. Ona je taková dobrá. Mm-hmm. Má culíky teďka. Hej, on je na borce nebo co mu je? Ty jsi fakt na kluky. Moje babička se zeptala mojí ségry, jestli jsem na kluky. Aha! Nedivím se. Já jsem si to taky myslela. Hm? Jak ona se jmenuje? Štěpánka to najdu? Sežem. Repasmera, jo. No, tak to jsem jenom. Ale tak tady vypadá úplně vole. Hnusně. Ne, ale vypadá jak týpek, nevypadá hnusně. No tady je divná. A oni se podle mě vůbec snaží vypadat jak týpek teďka. Jo, trošku no. Že? Mhm. Takhle vypadá. Mně se vůbec nelíbí Štěpánka. Mně jo, hrozně. Mně jo, hrozně. To buď... Jo, to je nic moc, no. No kámo. Takže tak, no. No ne, opět cute. To jaká? Takže kterou bereš? Štěpánku. To nemůžeš takhle měnit, ty už jsi si vybrala, hele. Já nevím. To hodně střídá. Obě jsou dobrý. Tak, upřímně nevěřím, že nějaký týpek, který prostě, řekněme, že ve vztahu, jo, fakt tu holku miluje a uvidí, kde na ulici nějaká, nevím, hladčík. Prostě jokoliv, jakákoliv. Tebe, tam tvůj, jo? Přesně. Kde to bude úplně zamilovaný. Tak, nevěřím tomu, že nějaký si řekne prostě objektivně nádherná holka, že si řekne, a mě nezajímá. Ne, tak jsem to nemyslela. Ne, ale... proto to říkám, protože nevím, ne, že jako přemýšlí nad tím, že tě jako podvede, ale že věřím tomu, že fakt každý chlap vždycky jako tohle, do nějaký míry, když má ten testosteron. Ale ne jenom, že si tohle řekne. Aha. Ale jo. Že ten, že jakýkoliv týpek, je ten, co je do tebe zamilovaný, tak kdyby měl tu možnost a věděl, že se s ním kvůli tomu nerozejdeš. Takže by se s ní chtěl vyspat. I ten, a vůbec to neznamená, že tam něco nefunguje. Úplně tě miluje, chce s tebou strávit celý život. Ale kdyby věděl, že ho kvůli tomu nepopustíš, tak tu holku stejně bude chtít vojet. No a tehdy jsem ti řekla, že kdyby se mnou přišel, že s tím, že to jako chce. No, a ty si říkala, že by to znamenalo, že něco nefunguje. No, já si jako myslím, že... Prostě ne, ne, ono, oni ve sebe bavíte, jako souhlasíš nebo ne? Já ti rozumím, Bára to myslí tak, že kdyby ten frér za mnou přežel a řekl by, hele Zlato, potřebuji jít za jinou holkou, ne, tak to si řekneš sobě, hej, tak jako, ne, to je úplně divný, něco špatně, že jo. Ale kdyby, no teď já, no, to je ono, no, to říká tam, no jasně, no. Oni se baví o ničem jiným, oni se baví o tom, že když ti to neřekne a je na ulici a potká jako krásnou holku, a jakože nevíš o tom a on se prostě si řekne dobrý, jakoby bezpím se s ní, ale mám doma holku, kterou jako miluju. Ale ty vole, tak to si řekneš ty taky, když jsi ve vztahu do píči, když jde nějaký hezký Boris, tak si řekneš, jo, že proto on to je dobrý, no. Říká, že jsi potřebuje opustit. A proto o tom nemluvím. Já mluvím o tom, že, ten, že ne jenom, že se to řekne, ale udělá to, když ví, že ho kvůli tomu neopustí Bára. Jako... Tak potom to? To je, ta, ne, jako tak potom... Přišel, jako ale, kdyby... ale neznamená to, že je něco špatně. No, ale třeba, ale vole, musí to znamenat, že je něco jako trochu blbě. Proto se no. Tak protože... já si, já třeba jsem nezažila to, že bych, že bych měla potřebu se ve vztahu vyspat s někým jiným. Exactly. That's why, yeah. To je celý, právě, holky to strašně často jako soudějí z toho svého pohledu. No to jo, ale tak jako když, prostě a jaký je mezi tím rozdíl, ale mezi jako... holkou a no, přijde ti, že je pár rozdílů mezi holkama a klukama. No, tak jako tom, jo, jasně, přitahuje. Ale... A dokonce často to není jenom rozdílný, ale to přesně opačný. Dává to smysl? Jo, ale ty vole, neznamená to zase, že bychom tohle to měli jako omlouvat, vole, ne? Ne, ne, počkej, jo, abychom se nezabředli v tom, že jako, hele, jestli to špatný nebo ne, úplně vyškrtni to, že by se s někým jako ten tvůj jako vyspal, který tě miluje a ty ho miluješ, ale je rozdíl mezi tím, že ty, když ho jako fakt miluješ, tak nikoho jiného nechceš. Hmm. No. A on když tě jako fakt miluje, a to neznamená, že to neudělá, když uvidí krásnou holku na ulici, tak by jí klidně vajel. A nebude to pro něj znamenat nic,
ale chtěl by ho jet, zatímco ty, tebe by to bylo nepříjemný, když máš jako někoho, koho fakt miluješ, kdyby se tě někdo jenom dotknul. Tak ale tady jde zase o to, jestli ten kluk prostě má jako, víš, v sobě takovej ten jako put sebezáchovy, že vole, si prostě řekne, ne, neudělám to tý holce, vole, ne, nebo prostě půjde a ujede. Ne, já neříkám, že jí ujede. Já jim říkám, no, že pokud jak upřímně, já jim říkám, že v tomhle jsme rozdílný, že jedno, jaký je to ten výsledek. No, on to říkal, víš, teď. No, jasně. Já se proto chci bavit proto, aby tě nikdo nezastřelil za jenom procesu. Ale to je pravda. Ne, je to já pravda, mluvím no. O tom, že ty, kdyby se s ním kvůli tomu nerozešla, tak on jim ujede. Ano. To asi ano. Ano. A mluvím o tom, že to vnímáte jinak. A to je to, co popisuje Michal. Že ta pointa je, že pokud on tě nepodvede a má tu možnost, tak je to proto, že si vybere, že chce být jenom s tebou, že se omezí. Vlastně, když to řeknu takhle, ale ty, když ho miluješ a vybereš si to, že se s někým jiným nevyspíš, tak to není, že se omezíš, tak to je jenom, hele, já chci být jenom s tebou. Mně je nepříjemná ta myšlenka, že budu s někým jiným, že v tomhle je to jiný. V podstatě mluvíme o tom, že já holka, když... Já si myslím, že jsi měl mít prostě nějaký, vole, jako svědomí zase, víš? Že máš nějaký svědomí a prostě neuděláš to. A to si nemusíme myslet. Protože víš, že to asi jako není dobrý. Ale dobrý, může... když si uděláš vztah a nastavíš si to tak, že je ti jedno, jestli se občas vyspí s někým jiným. Dobrý, to je tvoje věc, jako jo? Hmm. Ale to si musíš, proto existuje komunikace, která v občas těch vztazích dost často chybí a nebejvá. Takže když prostě se s tím klukem domluvíš a řeknete si to, hele, budeme mít takový volný vztah, když budeš si potřebovat, nebo když budeš mít jako chuť dobrý dí, mně je to jedno, jestli mě miluješ, to v pohodě. Ne, mě by zajímalo, jestli souhlasíš s tím, co říkal Michal teďka. Jako s tím, že prostě jako... Že kdyby to neláká toho týpka. No to asi ono. Super. Jako celý, a proto vlastně jako to svědomí, ty to soudíš z toho svého pohledu, že pro tebe by to znamenalo, že už toho týpka nemáš ráda, nebo že tam něco nefunguje, když bys měla něco s někým jiným, ale že z toho jeho pohledu to vůbec nemusí být. A že tím pádem ty, když říkáš, že on by měl mít svědomí, no, tak se na to díváš, ale z toho svého pohledu. A že to něco jiného. To je celý. No ale jako... Oni na to jde úplně jinak. Je to nepříjemná představa, že jo? No, ne, vy na to jdete tak úplně někdo jinak jako logicky. Tak někdo tu převýchovu musí dělat, chápeš? Ale ne, prostě to je pomlouvání tady toho mužského predátorství, jako, kámo. Je, jako, to je prostě na to, úplně tady dusíte tím celý ten podcast vlastně. Ne, hele, poslední věc k tomu. Ty říkáš pomlouvání, ale je na tom, jako co je na tom špatně? Že jako kluci chtějí vyjíždět holky, když jsou ve vztahu? No. Ne, teď se tam, co je na tom špatně, protože chápem, že by to bylo špatně, když to dělá ta holka, tak je to špatně. Ale proč? Proč? Ale proto, že ne, je to automaticky špína. Počkej, yes. No. Proč proto, je špatně? Proto, co řekla Mára teďka. Proč je špatně, když holka bojede jen tak kuka? Jakože když je v nějakém vztahu, proč je to špatně? Některé holky to mají nastavený stejně jako vy chlapy. Kvůli tomu, co teďka řekla Bára. No ale některé holky to taky tak mají, vole, že si řeknou, hele, tamhle je hezký borec, tak ho bojede, to neznamená, no, že nemiluju vztah. Ale, no, ne asi. Taky ale vrátím se domů a mám tam šťastný vztah a miluju toho kluka, dál bych pro něj všechno. A potřebovala jsem opustit páru. Jako what the fuck? Jako co? No protože Bára teďka říkala, že když bojede toho jiného, tak už ho nemiluje. Nemiluje stejně. Že to není tady ten příklad, který popisuješ. Když budeš mít něco s jiným klukem, neříkáš, že ho nemiluješ, tak to znamená, že ale něco tam nefunguje. No? Ano. Právě. Jo, proto ale... je špatně, když to udělá holka. Na tom se zhodná. Ale z mýho pohledu. Ale to špatně, to má ale, jinak, ale špatně to třeba může udělat i kluci, když jako kluk vojede jinou holku, no, tak taky prostě pro něho tam něco nefunguje v tom vztahu. No a ne, to může to znamenat, ale nemusí. No oni si právě myslí, že ne, víš, co je celý ten pojď. Ty vole! To je to, o čem se celou dobu bavíme. Ano. Že oni a konečně, si myslí... Konečně si rozumíme. Já to ale chápu. Ale... jako krás. Teď se nad tím úplně zamyslela. Teďka, tak já vás tady popravím. Přímo na kameře. Takhle klaplo teďko dohromady celý. Nice, dobrý. Mission accomplished. Jak... Takže okay. Máme nějaký závěr mé, nebo vy? Chcete se ještě něco zeptat? Něco dodat? Omlouváme se za veškerý protiřečení. Párkrát jsem řekla nějakou sračku. Neberte všechno, co řeknu. Ne mé. Mě je to jedno.